Dobrý den, já vás vítám ve studiu Panda v Národním pedagogickém institutu. Na webináři Chystáme se na jazyky. Je věnovaný jazykové propedeutice, což není totéž jako výuka cizího jazyka. Má motivovat žáky, nejmladší školáky v prvních a ve druhých třídách k jazykům, aby se nebáli, ztratili ostych a připravit je na život v multikulturní a mnohojazyčné společnosti. Tahle ta jazyková přípravka jim nabízí spoustu aktivit, v nichž si díky vlastnímu zážitku dokážou uvědomit to nesmírné a vnímat ho to jazykové bohatství ve světě, který nás obklopuje. Jsme rádi, že vám můžeme tohle téma představit na dnešním webináři, ale to není ještě všechno, protože na začátek příštího roku pro vás máme připravené materiály s aktivitami, které může každý učitel přímo použít ve výuce v prvním a druhém ročníku. A teď už dovolte, abych vám představila pana Tomáše Klinku z Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy, který vás provede dnešním webinářem jako lektor. Tak. Děkuji za představení. Dobrý den, dámy a pánové. Vážené kolegyně, já zde nebudu dnes sám. Mám zde k dispozici dvě kolegyně, jednu z mého domovského pracoviště, Kateřinu Sukovou-Vychopňovou z Pedagogické fakulty v Praze a dále Kateřinu Dvořákovou z Jihočeské univerzity. Jazyková propedeutika je téma, které je s námi již několik desetiletí. Možná na začátek si dobré uvědomit, že je to pojem jako jakýkoliv jiný, a aby jsme tu jazykovou propedeutiku dokázali v našich třídách a hodinách správně implementovat, tak ten pojem musíme nejprve správně pochopit. Já jsem rád, že se scházíme dnes v tom předvánočním čase, který vybízí k tomu, že jsme se trochu zamysleli a usebrali nad tím, anebo o ním, ale zejména ten dnešní seminář bude rád, aby jsme si na konci všichni uvědomili, co to doopravdy ta jazyková propedeutika je. Zástupkyně MPI ji krásně shrnula a my dneska půjdeme trošku do hloubky. Na začátek jsem sem napsal nějaké pojmy, které vlastně spadají do stejného balíku myšlení o jazycích a plurilingvismu v Evropě, ale je důležité určitě mezi těmi pojmy rozlišovat. Všichni známe CLIL, plurilingvismus nebo akčně orientovaný přístup k výuce jazyků. Každopádně ani jedno z toho není jazyková propedeutika, ale na druhou stranu ze všech těchto směrů nebo ze všech těchto inspirací jazyková propedeutika čerpá. Dnešní setkání jsme rozdělili na tři části. Já budu mluvit v té první části a právě se pozastavím nad tím pojmem jazykové propedeutiky, nad tím, co znamená pro mě a nad tím, co znamená pro literaturu, která posledních 30-40 let na toto téma vznikla. Následně převezmou slovo moje dvě kolegyně, obě dvě Kateřiny, které vám ukáží každá po dvou aktivitách, které splňují ty nároky, které na jazykovou propedeutiku klademe a které si ukážeme v té první části. No a naše setkání zakončí společná, doufejme, společná reflexe a diskuze nad tím pojmem na základě aktivit, které vám představíme. Ještě než začnu, tak k nějakým inspiracím, které jsme použili při přípravě tohoto webináře. Je to určitě vlastně již 20 let stará, ale stále v čem smyslu aktuální publikace od docentky Fenslové, která vlastně zde razila ten pojem jazykové přípravky nebo jazykového probuzení již na začátku 0. let 21. století. Dále budu určitě čerpat z publikace, která shrnuje evropský projekt Evlang, což je takový jeden vlastně z prvních a ten hlavní vědecký projekt, který promýšlel, jak aplikovat jazykovou propedeutiku v evropských školách. No a poslední dokument, o který se budu opírat, je belgická příručka pro implementaci jazykového probuzení do belgických škol. Určitě se budeme tím pádem opírat i o jiné školské systémy, o jiné jazykové kontexty, což všechno je pro jazykovou propedeutiku zásadní a klíčové. Jazyková propedeutika nebo jazykové probuzení je termín, který je s námi již od 80. let 20. století. Vznikl v anglickém, v anglofonním prostředí a postupně vlastně přes ty projekty, které
které jsem i zmínil, se dostává do škol v Evropě, zejména počátkem století 21. Je důležité si uvědomit, že vlastně i ten projekt Evlang dospěl k názoru nebo k přesvědčení, že hlavním, co ovlivňuje jazykovou propedeutiku, je právě ten kontext, ve kterém se aplikuje. To znamená, že bude jinak fungovat například v Kanadě, která je multikulturní, multilingvní a jsou tam třídy, ve kterých polovina dětí mluví jiným jazykem mateřským než angličtinou, a jinak v kontextech jako například Česká republika, kde ty jazykové zázemí těch našich dětí a žáků je možná více homogenní. Na druhou stranu víme, že svět se mění a za 5-10 let může vypadat situace v českých školách také jinak, takže určitě je dobré se na to nějak připravovat nebo to minimálně promýšlet. Pokud teď koukáte na tato písmena, slova s nějakým zájmem a možná si už pomalu spojujete, co by k sobě mohlo patřit, tak jste se právě přinesli do aktivity, kterou by šlo nazvat aktivitou na jazykové probuzení nebo jazykovou propedeutiku. Já bych byl dneska rád, kdybychom opravdu během toho setkání, které je odpoledne, možná jsme všichni už trochu unavení, zažili ty aktivity na vlastní kůži a trošku si prožili to, že jazyková propedeutika nebo jazykové probuzení nebo éveil au langue francouzsky mohou být zejména, a to chci potrhnout, pro děti určitou radostnou aktivitou, která je baví, která je nabíjí energii a která jim ukazuje něco, co jim v budoucnu dodá třeba i sebevědomí nebo už jenom tu zmiňovanou radost z učení. Děti totiž, když se podívají na tato slova, tak hnedka bez nějakého ostychu začnou s nimi pracovat, začnou si je spojovat a možná se jim hnedka v hlavách propojí to, co pro nás je možná příjemnější vidět takto černobíle, ale naši žáci, zejména ti nejmenší, mají rádi různé tvary, různé barvy a rádi věci objevují a různě si je skládají. Když se na ten pojem jazykové probuzení podíváte a možná se podíváte na nějaké weby nebo publikace, které o něm vznikají, tak někdy můžete nabít dojmu, že to, co jazyková propedeutika, na co cílí, co jejím cílem, je ten obrázek vlevo nahoře, to znamená ten panáček, který dostane nějaký batoh vědění a dovedností na tom prvním stupni, a ten batoh těch dovedností mu má dovolit vlastně stoupat na další stupeň a pak na další stupeň, například dokonovat se ve znalosti jazyku a tak dále. Často také v publikacích k jazykové propedeutice najdete obrázky, které vidíte ve prostřed a vpravo, to znamená nějaké mladé lidi, kteří mluví různými jazyky, sdílejí je, jsou v kolečku, jsou šťastní a mají z toho radost. Pro mě to tak není. Pro mě toto není ta nejdůležitější věc, kterou by jazyková propedeutika měla v našich školách a v duších našich žáků probouzet. Já vnímám jazykovou propedeutiku spíš jako tento obrázek, to znamená jako neuvěřitelné dobrodružství, které děti baví. A si všimnete dobře, tak ta postava vlastně teprve jakoby vchází do té džungle a má tam připravené spoustu různých nástrojů, které mohou pomoci k tomu, aby v té džungli ho to bavilo, nebylo to nebezpečné a zároveň, aby tam něčem uspěl. A tou džunglí opravdu nemyslíme pouze a jenom jazyky. Ty dovednosti, a to je důležité si uvědomit, jsou obecné a dovednosti, které dítě získává v tom nejmladším věku v aktivitách jazykové propedeutiky nebo toho jazykového probuzení nebo probouzení, chcete-li, jsou opravdu využitelné v jakémkoliv dalším předmětu anebo obecně jsou to dovednosti, které se budou hodit v jiných oblastech života než jenom ve studiu jazyku. A abyste si trošku zažili, jaké to je se potýkat s jazyky, tak jsem vám připravil jednu a možná dvě, pokud nám to bude a pokud nás to bude bavit, krátké aktivity. Předpokládám, že teď vidíte před sebou tři věty v jazyce, který je vymyšlený. To aktivita, kterou vymysleli francouzští lingvisté už před mnoha lety. A já bych vás poprosil, jestli byste do chatu nenapsali překlad té poslední věty. Jestli někdo zkusí vymyslet, jak na základě těch dvou vět amu nua ghito a aturik nua higusi, jejíž překlad máte vpravo, by mohl znít překlad té třetí věty. Tak já vám dám chvilku času. Zkuste se trochu potrápit. Doufám, že jsou mezi vámi účastníci, kteří mají rádi výzvy.
A už tady vidím hodně tři možnosti. Klidně se do toho chatu koukejte společně. Tak jste rychlí, jste skvělí. Ta správná odpověď, respektive ta možnost, která se tam nabízí, je já vidím jablko, ale možná někdo má ještě jinou možnost. Tak. Paní Pecháčková a paní Závišková jsou první, které odpovědějí v uvozovkách správně. Já vidím děti. A ono je vlastně úplně jedno, jestli jste napsali já vidím jablko nebo já vidím děti. Důležité je, abyste si teď uvědomili, co sami jste museli vykonat nebo na čím jste se museli zamyslet, jak jste postupovali, jak jste to slova skládali, jestli jste přeskakovali, jestli jste si porovnávali češtinu a ten vymyšlený jazyk, jestli vás to bavilo nebo nebavilo. A to všechno je dobrá aktivita na jazykové probuzení. A vidíte, že vy určitě nejste děti předškolního věku nebo prvostupňoví žáci a i vy můžete takhle krásně aktivitu na jazykové probuzení si užít a společně spolu s námi se jí účastnit. Pokud vás to bavilo, tak můžeme zkusit opačně, to je možná trochu těžší, jak by v tom smyšleném jazyce, který má ale svá pravidla, mohla znít věta oni vidí loďky. Tak zkuste zase psát do chatu. Bude možná trochu těžší. A případně se můžete, až si tu prezentaci případně stáhnete a dostanete ji, nebo se budete koukat na záznam, tak si to tady klidně zastavte a můžete si promýšlet, jaké jsou různé strategie, jestli vůbec není víc možností, než ta, kterou možná za chvilku někdo napíše do chatu. Takže přesně o tom to je. O tom vlastně přemýšlet o jazycích, a být takovým jazykovým detektivem nebo jazykovým objevitelem v té džungli, jak jsme viděli před chvilkou na tom obrázku. Tak. Hnedka první odpověď byla správná, takže se zase můžete kouknout do chatu, a je to skvělé, děkuji moc. Doufám, že vás to bavilo. Teď trošku odborně a rychle. Tady je citace právě z té belgické příručky a vidíte, jak už bylo zmíněno mou zástupkyní MPI, která mě představila, jazyková propedeutika určitě není pouze nebo jenom a hlavně o výuce dalších jazyků. O to nejde, není to vlastně to brzké učení se cizímu jazyku. Je to naopak o rozvoji vícejazyčních kompetencí, které usnadňují komunikaci a mobilizují nějaké znalosti, které se získají při té výuce jazyků později. Ta druhá citace Candeliera z roku 2003 vlastně potvrzuje to, co už jsem ji říkal, že ta jazyková propedeutika by se měla ideálně týkat právě jazyků, které se ve škole neučí, ale jsou v ní zastoupeny třeba právě tím, že naši žáci těmi jazyky mluví doma nebo v nějakém jiném prostředí a tím pádem můžeme dodat těm jejich jazykům, těm aktivitami jazykové propedeutiky určitou váhu a můžeme ukázat, že ten jazyk má nějaký smysl vlastně i pro nás jako pro učitele. Když to vezmeme opravdu citacemi z literatury, tak tady máte ty cíle, které vlastně jazyková propedeutika má. Jsou to taková vzletná velká slova, ale když se podíváme na konkrétnější vlastně rozepsání těch dovedností právě z publikace k Evlangu, tak určitá otevřenost k jazykové a kulturní rozmanitosti nebo motivace pro další učení jazyků, schopnost pozorovat, obecně vnímat, porovnávat, lépe pracovat nejenom s jazyky, ale i s jinými daty a fakty, tak to je všechno určitě cílem jazykové propedeutiky, toho jazykového probuzení nebo probouzení, jak já říkám raději. No a celkově naši děti, naši žáci pak lépe rozumí světu, ve kterém žijí, což je určitě cíl, který zejména na tom prvním stupni je absolutně zásadní. Tady jsem připravil výčet vlastně aktivit, to už jsou konkrétní aktivity, které již příklady uvidíte za chvilku v prezentaci kolegyní, ale tady si můžete vlastně projít, co všechno se jakoby reálně dělalo v tom projektu Evlang a víceméně to shrnuje opravdu ty možnosti, které vy jako učitelé máte a na kterých můžete postavit vaše aktivity. Vidíte, že tam jsou určité řazení, jsou to vlastně děláme s těch dětí malé lingvisty, ale v tom dobrém slova smyslu, protože oni samozřejmě pro ně to hrá, oni mě to baví a neberou to jako nějakou vědeckou práci, vůbec ne.
Oni vlastně porovnávali zejména jazyky v Evropě. Chtěli, aby si žáci uvědomili po těch jejich aktivitách, že existují určité jazykové rodiny a že rodiny mezi sobou mají nějaké vztahy. A možná tam na konci určitě důležitá věc, zejména pro českou společnost, která je jazykově velmi homogenní, tak vědět, že jazyk a země, nebo jazyk a stát, nebo jazyk a hranice nejsou to samé, a že existují státy blízko nás, kde je spoustu jazyků a že i v našem státě máme spoustu jazyků, minoritních jazyků, nebo že jsou i státy s třeba 2, 3, 4 oficiálními jazyky, která tak to všechno se dá spojit do jazykové propedeutiky. A ještě jednou úplně konkrétně, zde máte vlastně nápady na jazykové aktivity, nebo na aktivity té jazykové propedeutiky, pardon. Zase ty 4 aktivity, které uvidíte za chvilku, které vám budou předestřeny kolegyněmi, tak si můžete říkat, nebo si to analyzovat, co vlastně využili při té přípravě a v té publikaci příručce, kterou připravuje NPI na příští rok, bude vlastně využita velká část těchto možností. Já osobně mám nejradši tu oblast učení versus osvojování, protože děti si často vůbec neuvědomují, že ten cizí jazyk se někdy učí a někdy si osvojují, někdy to nic nestojí a někdy už mají z domova a tak dále. A určitě pro vás je možná zásadní tam ten prostřední nápis jazyky v okolí dítěte, zase opět, jak valorizovat to, že dítě má třeba rodinu v nějaké jiné zemi nebo doma mluví maminka nebo tatínek nějakým jiným jazykem než jazykem, ve kterém pracují ve škole. Verbální a neverbální komunikace taky určitě velmi zajímavá věc. Tak, poslední slide před tím, než předám slovo kolegyni. Toto je taková klasická struktura aktivity v rámci jazykové propedeutiky. Nejprve učitel vnese nějaký problém do třídy, něco uvede, nějakou hádanku, nějakou větu, jako já jsem uvedl ty věty před chvilkou, které jsou v něčem zvláštní, v něčem jsou nesamozřejmé. Pak následuje ta fáze toho objevování, toho, kdy vlastně žáci se věnují tomu zkoumání té džungle nebo toho problému, to je samozřejmě hrozně baví. No a následuje nějaká fáze, kterou můžeme nazvat syntézou nebo evaluací, nebo obecně, kdy to vlastně dáte dohromady s těmi dětmi a uvědomíte si, co jste se naučili oni, ale co jste se možná naučili i vy. Protože je důležité si uvědomit, a to je možná jeden z takových jako bloků někdy pro ty jazykové aktivity v rámci jazykové praktiky, že často se učitel stává také žákem těch svých žáků a víceméně je na stejné úrovni a musí vlastně vystoupit z té expertní role a z té role toho, který ví, do role toho, který objevuje, taky spolu s nimi. Tak já vám děkuju za pozornost této první části. Možná teď se kouknu jenom pak do chatu, jestli tam můžete psát k ní dotazy. Ale vzhledem tomu, že čas letí, tak rovnou předám slovo kolegyni, která vám ukáže aktivity pro první a druhý ročník základní školy. Tak Kateřino, je to tvoje. Tak dobrý večer z Českých Budějovic. Já vás všechny srdečně zdravím. Mým úkolem je tedy přiblížit vám práci, kterou dělá skupinka učitelů, kteří se podílí na tvorbě příručky pro jazykovou propedeutiku. My momentálně vytváříme aktivity, které byste mohli využívat v prvním a ve druhém ročníku. A za sebe mohu říci, že ty aktivity, kterými jsem přispívala já, tak se vždycky snažíme, aby ty aktivity byly dostatečně podpůrné pro vás, učitele. To znamená, že ty aktivity se snažíme dělat tak, aby tam bylo dostatek materiálu, jak toho obrazového, ale tak i zvukového, protože samozřejmě ty aktivity třeba budou obsahovat jazyky, které neovládáte nebo se kterými se budete setkávat v těch aktivitách poprvé. Takže tahle ta podpora je jedním takovým důležitým aspektem těch aktivit. Dále se snažíme, aby ty aktivity byly variabilní. Vlastně každá aktivita se dá využít jen jako krátká aktivita, třeba jednou v hodině, ale když vás to téma zaujme, tak se v ní nabízí možnosti, jak ji dále rozvíjet, jak ji použít ve více hodinách a dokonce se snažíme i jako navrhovat takové cesty, aby ten učitel, pokud usoudí, že to téma je vhodné, tak aby si sám ještě třeba ho doplnil o další možnosti.
A v neposlední řadě se snažíme přistupovat citlivě k těm aktivitám, protože je nám jasné, že v tomhle období nechceme děti odradit, ale chceme je na ty cizí jazyky právě naladit a být s nimi tak, aby je bavili a aby je oslovovali. A jedna z těch cest je, že se třeba snažíme, aby ty aktivity navazovaly na to, co děti zažívají v mateřštině, aby ta mateřština taky byla odrazovým můstkem. Já bych dneska chtěla mluvit o aktivitě, která se jmenuje Jazykolamy, takže to bychom mohli posunout o jeden snímek. Jazykolamy se hodí už pro děti v první třídě, ale určitě je možné je využít i kdykoliv později na prvním stupni. Jazykolam může být úplně jednoduchou aktivitou, která zabere 5 až 10 minut v jedné hodině, ale když usoudíte, že vás baví, tak se jí určitě můžete věnovat i v mnohem větším rozsahu. V aktivitě, kdy se děti budou seznamovat s jazykolamy, tak samozřejmě ten první cíl je, že se naučí ten jazykolam říkat a že si budou užívat to, že ho budou vyslovovat. A potom ale je možné k němu vymyslet a dopracovat ještě další úkoly. Takže mezi těmi úkoly může být například to, že budou odhadovat, co ty cizojazyčné jazykolamy znamenají, nebo ho mohou třeba výtvarně zpracovávat. To jsou potom takové jakoby nástavbové možnosti pro tuto aktivitu. V materiálech, které připravujeme, tak jsme zařadili slovenštinu, italštinu, němčinu a španělštinu. Ale je samozřejmě logické, že tím prvním jazykem by měla být čeština. To znamená, pokud děti už nějaký jazykolam v českém jazyce dělali, tak si ho mohou připomenout a pak se vlastně může navázat tou aktivitou v cizích jazycích. Po češtině si myslím, že je dobré třeba začít jazykem, jako je slovenština, která je cizím jazykem, ale je vlastně natolik podobná češtině, že bude pro děti určitě takovým přiměřeným mostem k cizím jazykům. A dále tady byly vybrány italština, němčina a španělština. V tom materiálu, tak jak jsme ho připravili, tak vždycky najdete ten text toho jazykolamu, což je většinou jedna věta, ale také tam najdete jeho překlad, abyste věděli, co ten jazykolam znamená. A najdete tam také nahrávku, protože je prostě potřeba, abyste měli možnost si ten jazykolam poslechnout a vlastně ho dětem i správně zprostředkovat. Vidíte tam taky tedy několik těch možných úkolů. Třeba u toho slovenského jazykolamu mohou děti se pokusit ten jazykolam přeložit do češtiny, protože tam téměř každé slovo jim bude něco připomínat. U toho italského jazykolamu tam jsou slova, která se dají na základě podobnosti s češtinou odhadovat. Třeba v německém jazykolamu mohou dostat zadání, aby našli dvě, nebo aby se pokusili poznat, která slova označují zvířata. Ve španělštině se zase dá najít člena rodiny, kde ten úkol se dá splnit tedy na základě podobnosti. A dále tam ještě navrhujeme nějakou jako doplňkovou tvůrčí aktivitu, která spočívá v tom, že děti mohou vlastně k významu toho jazykolamu nakreslit obrázek a potom se ten jazykolam může procvičovat i mimo tuhle tu cílenou aktivitu, třeba kdykoliv se potřebujeme jako rozehrát promluvení, to znamená jakoukoliv aktivitu v rámci hodiny zaměřené na komunikaci, nebo pokud se věnujete třeba dramatické výchově, tak i pro tuhletu oblast se dají jazykolamy použít. Takže tohle je první aktivita pro první nebo druhou třídu základní školy. Ta druhá aktivita, kterou budu prezentovat, se jmenuje Písmo v různých cizích jazycích. To aktivita je určitě až pro děti ve druhé třídě, protože se opírá o písmo nebo pracuje s písmem a je samozřejmé, že děti se s ním musí nejprve seznámit v mateřštině, aby mohly poznávat jiné druhy písma v cizím jazyce. Takže tato aktivita je pro druhou třídu. A cílem té aktivity je, aby se děti seznámily s jinými písmy, než je písmo, které poznávají v rámci své mateřštiny.
Tato aktivita je Písmo v různých cizích jazycích 1 a v té jedničce se seznamují vlastně s řeckou abecedou a s ruskou abecedou, ale je potom i pokračování té aktivity, kde se také mohou seznámit s hebrejštinou a arabštinou. Jejich vlastně úkolem bude seznámit se s tou grafickou podobou a budou mít vlastně za úkol rozpoznávat nebo snažit se rozpoznat tato písma na autentických nápisech. Zároveň je to také příležitost dozvědět se některé zajímavosti o těchto abecedách nebo o těchto typech. Takže tady vlastně zase základem nebo ten náš odrazový můstek je mateřština, to znamená děti, které už mají za sebou probranou abecedu, která si myslím, že tak nejčastěji se právě probírá na začátku druhé třídy, tak se mohou dozvědět, že vlastně ta abeceda má své jméno, že se jí říká latinka, ale není to jediné písmo, které lidi na světě používají, těch druhů abeced je vlastně velké množství. A můžeme dětem tedy ukázat třeba řeckou abecedu, která se jmenuje alfabeta a může být pro ně zajímavé, že se jedná o nejstarší písmo, které se používá v Evropě a že vlastně byla základem pro tu latinku, kterou píšeme my. Pokud uznáte za vhodné, tak můžete jít ještě dál v těch zajímavostech. Můžete třeba dětem říct, že některá řecká písmena se používají jako symboly. Můžete některá ta písmena také pojmenovat, třeba alfa nebo omega, jsou možná slova, která děti už v nějakém jiném kontextu mohly někdy slyšet. Druhým zvoleným typem písma je potom ruština, jejíž písmo se tedy nazývá azbuka a jejím základem byla řecká abeceda. Takže tady se nabízí vlastně už taky první ten pátrací objevný úkol, že se děti mohou na ty dvě abecedy nebo na ty dva druhý písma podívat a mohou se snažit vyhledávat písmena, která jsou podobná. U azbuky je zajímavé, že je v ní řada písmen, která se čtou v azbuce stejně jako v latince, ale zároveň jsou v ní písmena, která vypadají jako písmena v latince, ale v azbuce znamenají něco jiného. Takže to jsou zase možnosti, které můžete s dětmi sdílet, když uznáte za vhodné, že jsou to témata, která s nimi budou nějakým způsobem rezonovat nebo která je mohou zajímat. Na těch dalších snímcích už vlastně potom uvidíte jenom ty obrazové materiály, které doprovází toto téma. Takže budeme se snažit, aby všechno, co budete potřebovat k realizaci té aktivity, tak aby bylo vlastně součástí toho balíčku. Takže budou tam ty ukázky té abecedy a budou tam taky, a to je ten třetí obrázek, budou tam taky také vlastně nějaké autentické nápisy, ve kterých budou použity různé typy písma a úkolem dětí bude, aby se snažili rozpoznat, o jaké písmo se jedná, to znamená, jejich úkolem není samozřejmě ty nápisy přečíst v řečtině nebo v ruštině, ale vlastně na základě srovnávání toho písma, tak aby poznali vlastně, které, jestli se jedná o latinku, nebo jestli se jedná o řečtinu, nebo jestli se jedná o ruštinu. Opět, pokud zjistíte, že to téma vás baví, že je to pro děti zajímavé, že to nějakým způsobem rezonuje třeba s tím, co prožívají, nebo s tím, co už slyšeli, tak můžete přejít i k té další aktivitě, k té dvojce, kde se tedy prezentuje hebrejština a arabština. A když by třeba nestačilo ani to, tak je tady ještě čínština a japonština, která by mohla být taky velice zajímavá. A pokud zjistíte, že je to třeba pro děti téma, které je velmi náročné, tak ho můžete realizovat jenom v nějakém malém rozsahu, třeba 10 minut v rámci jedné hodiny. Takže takhle se snažíme ty aktivity koncipovat, aby byly prostě variabilní a abyste s nimi mohli pracovat tak, jak potřebuje vaše třída, protože nám je jasné, že ty podmínky jsou velmi odlišné podle toho, v jaké škole, v jaké třídě, s jakými žáky pracujete. Takže z mé strany je to všechno. Předávám Katce Vychopňové slovo a zatím na shledanou.
Dobrý večer, já vás zdravím kousek od Prahy a ráda bych vám představila další dvě aktivity, které budou součástí stejné vlastně metodiky, kterou prezentovala Katka Dvořáková přede mnou. A já jsem pro představení našeho dnešního webináře nachystala vlastně koledu. Je to velmi tematicky pojaté, abychom ji případně mohli zařadit v období před Vánoci. A potom vlastně ještě druhou aktivitu, kterou vlastně představím v zápětí. Jako koledu jsem zvolila rolničky. Je to koleda, aktivita, kterou bych také doporučila pro první nebo druhý ročník, ale lze ji samozřejmě využít na jakémkoliv ročníku, ať už na prvním, tak vlastně i na druhém stupni. Jako časovou dotaci se mi zdá nejvhodnější pracovat z 10 až 15 minut s každým vlastně, s každou tou jazykovou varietou té koledy, kolik vlastně jazyků zařadíme v dané výuce nebo v těch předvánočních hodinách, je čistě na učiteli. Já jsem vlastně zvolila angličtinu, francouzštinu, němčinu, španělštinu a ruštinu. Určitě lze doplnit o další jazyky, případně když máme ve třídě děti s odlišnými mateřskými jazyky, lze ji zařadit vlastně jako motivaci a seznámit se vlastně s jazykem toho daného žáka. Děti se tedy naučí zaspívat koledu rolničky nejdříve v češtině, většinou ji tedy už umí, pak když ji neumí nebo někdy ji třeba neumí celou, také záleží na věku těch dětí, tak se vlastně s učitelem nadále seznámí tedy s celou, potom se seznámí s názvy jazyků, ve kterých se další ty jazykové variety zpívají a dozví se, kde se těmito jazyky mluví, protože nebo my to víme, ale děti to třeba někdy vědí, že některými jazyky se hovoří ve více státech. A potom taková závěrečná aktivita, která vlastně souvisí také s tou vánoční atmosférou a s tou tematikou, když se děti naučí ve vybraných jazycích si popřát veselé Vánoce. Tak vlastně, jak jsem říkala, nejdříve uděláme s dětmi českou verzi této koledy, pak když děti znají, máme to jenom na uspoření času, pak když ji neznají, můžeme tomu věnovat 10-15 minut, můžeme pak, když to děti baví, můžeme je naučit celou koledu, když bychom viděli, že to děti nebaví, můžeme zařadit pouze jednu, dvě sloky, ta koleda je vlastně docela hodně dlouhá a v následujících hodinách přidáváme další jazyky, buď z těch nabízených, nebo z těch, které si vlastně vyberete, které jsou pro vás aktuální a které vám připadají pro ty děti zajímavé. Děti se u každého toho daného jazyka cizího snaží odhadnout, v jakém jazyce je koleda zpívána a vlastně u každého toho jazyka si mohou říct nebo řeknou si, v jakých těch cizích zemích se daným jazykem mluví. Můžete si s dětmi ty dané země také ukázat na mapě světa, většinou nám nějaká mapa v učebně ve třídě visí, pak když nám nevisí, tak si můžeme připravit promítnout na nějakém promítači nebo dětem třeba vytisknout. A po poslyších vlastně ve všech těch jazycích, těch, které si zvolíme, můžeme přistoupit k tomu, že si opravdu s dětmi řekneme, jak se v tom daném jazyce veselé Vánoce přejí. Na tomto slajdu, který teďka vidíte před sebou, tedy doufám, jsou tam odkazy na každou tu jazykovou varietu té dané koledy. Pakliže vládnete některým z nabízených jazyků, tak určitě je dobré s těmi dětmi si zaspívat. Pakliže jim nevládnete, tak vlastně není problém si tu audio nahrávku opatřit a dětem ji pustit. Takže není potřeba se toho vlastně bát. Někteří ovládáme angličtinu, někteří francouzštinu, někteří žádný cizí jazyk, takže dá se vlastně z dostupných materiálů ty koledy sehnat. V každé té aktivitě vlastně té příručky nebo toho materiálu, který vlastně bude nabídnut, tak ten odkaz bude uveden a tím, že ten materiál bude elektronicky, tak vlastně bude přímo z toho materiálu možné si tu koledu danou spustit. Tak to by bylo k této aktivitě a potom poprosím ještě o posunutí na další aktivitu, to je aktivita, kterou jsem nazvala Česká republika. K ní budeme potřebovat mapu České republiky, kterou si promítneme v zápětí. Je to zase aktivita, kterou doporučujeme pro první a druhý ročník, ale zase můžeme ji využít vlastně pro
jakoukoliv jinou třídu na prvním stupni. Tady by bylo dobré, kdyby děti už uměly trochu číst a byly vlastně seznámeny s grafickým systémem češtiny, a nebo vůbec grafickým systémem, a to znamená, že by bylo dobré, kdyby to bylo v první třídě, třeba v druhém pololetí nebo na konci školního roku. A učitel tedy promítne, smyslem té aktivity je, že se děti seznámí s pojmenováním České republiky v jazycích našich geografických sousedů, čili ve slovenštině, polštině a němčině, a seznámí se s názvy těchto jazyků a tedy se zeměmi, v nichž se jimi mluví. Vlastně myšlenka toho jednoho jazyka pro více zemí byla i v té předchozí koledě, že třeba dětem řekneme, že děti se dozví, že německy se nemluví pouze v Německu, ale také v Rakousku. Pro některé děti to nebude třeba překvapení, ale pro mnohé z nich, pak, že se jedná o děti 6, 7, 8 let, tak zjevně ano. Jinak aktivitu můžeme zařadit v té druhé třídě kdykoliv během školního roku. Učitel se tedy dětí zeptá, zda vědí, s jakými zeměmi Česká republika sousedí. Před sebou vidíte mapu České republiky. Já jsem zvolila tuhletu, můžete vlastně zvolit jakoukoliv jinou. Bylo by dobré, kdyby na té mapě bylo právě vidět, nebyla to jenom Česká republika, ale bylo tam právě vidět i ty hranice s Polskem, Německem a se Slovenskem a s Rakouskem, aby si děti vlastně uměli představit, kde se naše země nachází v rámci těchto čtyřech sousedních zemí. A učitel vlastně napíše na tabuli název Česká republika v těchto jazycích, nejdříve tedy česky, německy, polsky a slovensky. A pak, když se ve třídě opět vyskytují děti, které mají odlišný mateřský jazyk, tak ho klidně můžeme také zařadit, ačkoliv to není sousedící země, ale můžeme ho tam také zařadit, aby jsme si řekli v tom daném jazyce, jak ten název země zní. Učitel žáky může vyzvat, aby si ty názvy prohlédly, řekni mu, čím se ty názvy podobají, opět většinou to budou největší podobnosti vlastně se slovenštinou, protože výslovnost se lehce odlišuje, ale ta grafická podoba je naprosto totožná. U příležitosti té slovenštiny může vlastně učitel připomenout, že jsme byli dlouhou dobu spojeni se Slovenskou republikou, že se naše země rozdělily před 30 lety, že vlastně doma potom mohou dostat děti za domácí úkol, aby se zeptali rodičů, v jaké zemi se narodili, jestli se narodili v České republice nebo v Československu. Můžeme to malinko jakoby prodloužit, tu aktivitu potom i dále, pak, když to žáky baví a pak, když vidíme, že s tím rádi pracují. Poté si žáci vyzkouší každý ten název vyslovit nahlas, aniž by vlastně znali tu zvukovou podobu. Zase pak, když učitel nezná nebo nemůže, nevládne daným cizím jazykem, tak můžete využít online výslovnostní slovníky. Já jsem tam uvedla na tom třetím slajdu, tuším, že by měl být odkaz na výslovnost a kapela group, kde jsou vlastně všechny, nebo ne všechny, ale většina cizích jazyků a výslovnost naší země se tam vlastně vyskytuje. Čili i tento odkaz bude součástí toho materiálu, čili když ho budete chtít využít, tak vlastně bude k dispozici a vlastně zase to bude jenom proklik, protože ten materiál bude elektronicky. Tak a to je asi z mé strany všechno. Děkuju za pozornost. Tak já děkuju Katce a opět skončila jakoby druhá část. Já ještě přidám takový malý bonus, ale pokud chcete psát kolegyním nějaký konkrétní dotaz, tak můžete přímo přes chat. Případně samozřejmě, až ta publikace vyjde, tak tam opět na nás kontaktuje, můžete nás kontaktovat s tím, co vám je nebo není jasné. A samozřejmě taky jasné, že to jsou jenom jakoby nápady, které si můžete rozvíjet podle vašeho kontextu a kontextu vaší školy. Ten bonus jsou tyto tři aplikace nebo weby, jestli chcete. Kateřina mluvila o tom, že existují slovníky, které vám vysloví jakékoliv slovo. Tyto slovníky bývají často integrovány přímo do aplikací. Například ta spodní Learning Apps umí přímo vyslovovat slova asi 7 nebo 8 jazyků. Všechny se učí na českých školách, jsou tam i jiné.
aplikace World World, a tedy neumí vyslovovat a zároveň umí vytvářet aktivity, nebo naopak umí vytvářet aktivity, které jsou hravé a takové jakoby účinné určitě pro první stupeň. A ta první, která je nahoře pod těmi 6 písmeny, no, 5 písmeny a jedním číslem, se skrývá web, který vám jakýkoliv text převede do zvuku, to znamená, že vám přečte jakýkoliv text, trošku jako to umí třeba mobilní telefon, když to máte slovník, jako třeba Google překladač. Takže opravdu dneska možnosti webu jsou nezměrné a všechny ty aktivity si můžete přepracovat přesně na ta slova nebo přesně na ty zvuky, které potřebujete mít ve vašich aktivitách na jazykovou propedeutiku. Já bych teď v té poslední části, ještě než vám dáme možnost se pak nás ptát a doptávat, měl takové 3 krátké bloky, 3 takové zamyšlení. To první je složeno z 8 otázek, které jsou vyjmenovávány právě v té příručce z Belgie. Oni tam teda mají víc, ale já jsem vybral ty, které jsou vhodné pro naše prostředí. Vždycky je to otázka, kterou si často kladou lidé jakoby na zpochybnění toho, jestli teda ano nebo ne, jazyková propedeutika, k čemu to je a tak dále. Ta první otázka, jestli víme, co ty aktivity vůbec přináší dětem, tak ano, je to opravdu vyzkoumáno. Je několik vědeckých celoevropských projektů, který v minulých 20 letech zkoumalo, jestli ta propedeutika opravdu v dětech nějaké ty dovednosti rozvíjí nebo ne, a je dokázáno, že to opravdu funguje a že ty dovednosti, které jsem citoval na začátku dnešního webináře, se u dětí rozvíjí. Druhá otázka často, jestli jde o další předmět. Není to další předmět, ale není jazyková propedeutika, není další předmět jako čeština, matematika. Je to průřezová věc a jsou to aktivity, které rozvíjí dovednosti použitelné v jakékoliv dalším styli práce, ať už to je předmětová nebo mezipředmětová činnost. Třetí otázka, jak tedy přidat něco nového do již tak nabitých, já říkám osnovy, ne, osnovy nemáme, ale rozumíme si prostě do toho, co máme dělat v našich rámcových programech a tak dále. Zase odpovědi dneska padly, jsou to většinou krátké aktivity, jsou to aktivity, které se dají vtěsnat do jakékoliv hodiny a jsou velmi flexibilní a dají se zapojit prostě do hodiny. Ono totiž, ta jazyková propedeutika v tom jakoby slabším smyslu je spíše pro jakýsi přístup k vyučování, no, přístup k práci s dětmi, a není to úplně jakoby nějaká konkrétní metodika. Že opravdu jsou to spíš jakoby přístupy k tomu, co s těmi dětmi děláte a používáte k tomu jazyky. Čtvrtá otázka, ta je zásadní, to vlastně budí největší strach u učitelů, jestli můžou vést ty aktivity, když tedy nejsou specialisty na ty jazyky. No samozřejmě, prostě vy máte připravené podklady a jak jsem mi říkal na začátku, ten učitel musí překonat jakýsi ostych nebo strach z toho, že často třeba nebude znát správné odpovědi nebo nebude úplně na úrovni toho odpovědět všechny nebo přečíst všechny slova správně nebo zaspívat všechny ty kolidy správně, ale třeba bude mít ve třídě právě dítě, které to zaspívá za něj a potom dojde se k úplně nové dynamice práci s tou třídou. Pátá otázka, proč začínat brzo, je spojená s tou 6. Jestli lze i později. Víme samozřejmě se z výzkumu, že prostě malé děti a děti tak do toho 10. roku mají určité dovednosti nebo predispozice k tomu pracovat s jazyky, které později možná ztrácí, když taky úplně není pravda, protože sami jste si dneska ověřili, že lze jazykovou propedeutiku propojit i s dospělými a může to být zábava, může nás to naučit asi něco nového. 7. otázka, proč se nezaměřovat jen na jeden jazyk, je logická. Ta, kterou možná si často tak neuvědomuje, že opravdu jsou společnosti, které jsou multilingvní, bilingvní a prostě těch jazyků je tam hodně a děti odmala se musí naučit pracovat s nimi. A já si myslím, že v dohledné době to bude i česká společnost možná. A poslední otázka, jestli existují zahraniční inspirace, samozřejmě. Takovým klasickým příkladem, kde jazyková propedeutika opravdu změnila vůbec jazykové vzdělávání a obecně přístup k například třeba dětem imigrantů, je Kanada. Je tam obrovský velký projekt, který se jmenuje Elodil. Najde to zase pak v bibliografii na konci tohoto webináře. A můžete se zase inspirovat v angličtině nebo ve francouzštině se zdrojů za oceánem. Tak. A kde to je ten druhý set jakýchsi námitek? Já napsal jsem to, proč se nám do toho nechce. Jsou časté důvody, proč právě ta jazyková propedeutika nebo to jazykové probouzení jakoby odmítá ho ten systém a nechce ho jakoby přijmout. Tak ten první, to je takový jako velmi praktický důvod, který je právě citován v té publikaci z roku už 2003, pokud se nemýlím, vyšla ta červená kniha, kterou vidíte vpravo nahoře.
A to je opravdu ta poptávka jaksi jakoby společnosti nebo tady napsáno rodičů, že chtějí hlavně dobře jeden jazyk, protože ta společnost si neuvědomuje, že opravdu to rozvíjení těch dovedností v jazyce není pouze o tom, možná přeskočit na ten třetí bod, který jsem dal tučně, protože ho považuji za absolutně zásadní, je to určitá neschopnost přijmout myšlenku, že jazyky mohou mít ve škole jinou roli než tu, že se máme učit. To znamená, cizí jazyk neslouží pouze k tomu, abych se ho naučil, abych s ním komunikoval. To samotné učení se nebo setkávání se s cizími nebo jinými jazyky, už jsem tady jako slovo cizí jazyk je vlastně zabarvené negativně, protože to jsou vlastně jiné jazyky, jazyky našich sousedů, nám vlastně dovoluje tvořit nás dovednosti, které jsou úplně použitelné třeba v matematice. Dejme tomu, že oni na té abecedě si vyzkoumají schopnost pozorovat a rozlišovat symboly a potom v matematice budou lépe rozlišovat symboly třeba pro úhly, alfa a tak dále. Takže opravdu jazyky nemusí sloužit pouze k tomu, aby jsme se naučili a pak s nimi komunikovali, ale to samotné učení se jazykům nebo setkávání se s jazyky nás může rozvíjet věci, o kterých možná ani nevíme, že v sobě máme. Ty další už přeskočím, možná jenom ta poslední, já se přesvědčení, že jde o levnější variantu výuky, která má nahradit tu výuku jazyku, tak to prostě není jazyková propedeutika, opravdu není další předmět. Poslední zamyšlení před tím, než vám dáme slovo tady v chatu, se týká obecně vyučování jazyků, protože my se o ně pořád otíráme a pořád vidíme, že jakoby ta propedeutika je nebo není, je to učení jazyků, není, ale je prostě s ní nějak spojená. Obecně existují tři způsoby, tři metody, tři přístupy, jak se učit cizí jazyk. Ta nejmodernější, nebo to ta aktuální, je pomocí používání. To znamená, že vlastně ten žák ten jazyk použije v komunikaci, a je to ta komunikační nebo akční metoda nebo přístup. Samozřejmě někdy potřebujeme u těch věcí, u těch žáků vytvořit nějaké chování, nějaké opakování, kdo na slovíčka, to je taky samozřejmě legitimní možnost. A ta třetí možnost je kognitivní, ten žák něco pochopí, nějaké pravidlo a pak ho umí třeba aplikovat, tam jde pak o vysvětlování. A mně přijde, že právě ta jazyková propedeutika nebo ty aktivity jazykového probouzení nám dovolují do jazyků vnášet už tou čtvrtou dimenzi, dimenzi objevování, a ta je spojená s určitou radostí z učení. A to všechno právě je součástí toho jazykového probuzení nebo jazykového probouzení, protože ty věci, které s těmi malými dětmi děláme, se někdy projeví třeba za 5, za 10 let, nebo možná někdy až dospělosti. A to je vlastně zase jeden z těch momentů, který musíme překonat, že ty plody naší práce nevidíme hned. Jako třeba, když se naučíte slovíčka, pak je zopakujete, tak ty aktivity na jazykové probouzení a probouzení se někdy projeví až na druhém stupni ty dovednosti, nebo na střední škole, nebo v celoživotním vzdělávání, jak dneska víme. To je za mě všechno. My vám děkujeme za pozornost a případné dotazy, reakce. Děkuji chatu, už tady mám jednu reakci. Většina těchto aktivit dělám v 5. ročníku, důvod je prozaický. Do téhle třídy se dostávám a mám tam prostor. Je to pozdě? Rozhodně to pozdě není, protože zaprvé další cizí jazyk nastupuje až na většinou od 6. někdy od 7. 8. ročníku, ale ještě jednou, ty aktivity, ty jazykové propedeutiky opravdu nejsou jenom omezeny na ty další jazykové předměty, je to prostě dovednost, kterou rozvíjíte a klidně můžete začít rozvíjet v 6., v 7., v 8. Jediný problém, co tam vidím, je, že ta motivace vlastně dětí s tou pubertou k tady té práci jakoby toho bezbřehého a ničím nelimitovaného objevování někdy klesá, takže opravdu jakoby čím jsou ty děti spontánnější a mají menší problém s nějakou třeba s kolektivem, tak tím je to lepší určitě. Pan Milan tady zmiňuje, že jde o další zajímavý pohled na osvojování jazyků. A to je určitě pravda. Určitě se pracuje v jazykové propedeutice v dynamice toho osvojování. To znamená, že ty děti jakoby si ty dovednosti rozvíjí mimo volně. Úplně neví, že se něco učí, ale určitě existují aktivity na jazykovou propedeutiku, které pracují i s konceptem učení, že ty děti explicitně opravdu se učí nové věci a třeba v rámci té abecedy
myslím, že se ty děti opravdu můžou naučit věci. A pokud pak vlastně nastává i ta třetí fáze, jak se na tom ukazovala ta syntéza, tak během ní si můžou uvědomit, co všechno se tím osvojováním naučili, a to je určitě důležité propojovat a s těmi dětmi to explicitně zmiňovat. Takže děkuju za tu otázku. Určitě osvojování a učení je velké téma primární školy. Ještě počkáme na další případný dotaz. A samozřejmě vyzývám taky kolegyně Kateřiny, jestli chtějí ještě něco dodat nebo říct, nebo se s něčím podělit. Tak já bych možná kratince doplnila k tomu dotazu, jestli je to pozdě v páté třídě, jenom určitě souhlasím s tím, co řekl kolega Tomáš. Ten čas může být kdykoliv. My se vlastně v té příručce snažíme ukázat, že to lze dělat i v té první a druhé třídě. Je to ale svým způsobem velmi náročné, protože ty dovednosti dětí jsou dané tím věkem a postupně se rozvíjejí. Takže když to budete dělat v páté třídě, tak určitě řadu těch aktivit, určitě ty, které jsme prezentovali tady, tak můžete dělat v nějaké větší hloubce, větší šířce. Děti si na ní mohou uvědomit více věcí. Když budete dělat jazykovou propedeutiku nebo jazykové probuzení s dětmi, kterým je 7 nebo 8 let, tak já osobně si myslím, že musíme jít primárně cestou zážitku. To znamená, že musíme vlastně přinést aktivity, kde děti něco zažívají a potom třeba na základě toho zážitku mohou dojít i k nějakému poznání, že si něco uvědomí nebo že se něco dozví. A to je samozřejmě u dítěte, kterému potom je 11 nebo 12 let v páté třídě, tak ten záběr prostě bude širší a můžete jít do větší hloubky. Ale pozdě to určitě se tím netrapte. Je skvělé, že to děláte. Tak já souhlasím a jenom ještě doplním také, že vlastně třeba v té belgické příručce jsou aktivity i pro mateřskou školu. Opravdu ta možnost jako setkání se s tím zážitkem toho jazyka nebo s tím jiným, s tím dalším, s těmi možnostmi je prostě možné opravdu s těmi dětmi zažívat i v takhle útlém věku a je to určitě fajn. Pokud tedy není další dotaz v chatu, tak vám poděkuju za pozornost. Vy ten záznam pak budete moct ještě přehrát jednou a v té prezentaci, která bude přiložena, jsou na konci odkazy na všechny ty materiály, které jsme používali. Jsou tam odkazy i na další literaturu, články na internetu, publikace, takže klidně zkoumejte dál. A my se budeme těšit, že ta publikace NPI, která vyjde příští rok, zase posune trošku to vnímání jazykové propedeutiky a jazykového probuzení v České republice k tomu, aby se to opravdu v těch třídách dělalo a ty dovednosti se tam tvořily. Takže děkuji za pozornost a přeji hezký večer.